Zamýšlení čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Stres, nepřítel těla i mysli. Stres je velmi často používané slovo. Někdy stres škodí, jindy nám naopak pomáhá. Záleží nejen na tom, jak ho úspěšně nebo méně úspěšně zvládáme, ale také na druhu, příčině stresu a době jeho trvání. Více se dočtete o stresu v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.